Medro, co? Medro. Dá se tam koupat? Jo, jasně. Tady jsi na koupališti. Jsem se v řece ještě nikdy nekoupala. Prout a tak. Prout skoro nepoznáš. Jak na přehradě. Takže neodnese mě to. Já totiž nejsem ani moc dobrý plavec. Já myslím, že to zvládneš. Jo. Chceš to ukázat? Tě nechci to. Jsi tady chtěla číst. Dobrý. Číst si můžu potom.